Zkouška, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď. Takže 3 tady. Tady Milane asi doleva, ne? Budeme asi, nebo započíme, nebo doprava. Já myslím, že doleva. Já taky to myslím si, že jo. Se povedlo, to se sehnal vůbec, chlape. Takhle. Ty kluci ti to přece psal, no. No, že ti přišel nějaký ten inzerát nebo něco, jakože nějaký, jakože ani nevíš pořádně od koho, nebo co? Ty vole. To se teda, na to těším, až se to podíváme tam vevnitř, ty vole. Když to vypadá dobře, tak vevnitř jak venku, tak je to teda super. Kde máš klíče vlastně, máš u sebe nebo? Pod rahoškou, jo? Jo? Kam teď jako? No, To jako je tady asi, že nějaký tady lidi, jako, nebo co? ale vypadá to tady dobře. To vypadá, že by tady nežil někdo 50 let. Psal se rok 2010. A já si dnes pamatuji ten moment první klapky, která odstartovala cestu za mým snem. Ale ne, moc s tím nehejbaš, to máme dobře udělané. Jak to bylo? Nevím, to mám vědět. Natáčení pilotního filmu Project byla taková příprava na Antlit Project. 4 dny, 3 kamarádi a spousta legrace. Je to, co musíme všechno snést. Tady je kameraman, musí ho schované. Vzpomínám si, že při vstupu do domu nás velice zamrazilo a při natáčení sklepní scény nás přerušily kroky z druhého patra. Mysleli jsme si, že je to majitel, ale nakonec se ukázalo, že dům byl prázdný. V tu chvíli jsme věděli, že tohle natáčení nebude snadné. Neslyšel. Co to z vrchu? Po dokončení filmu s animacema od Honzy Kryce jsme Project poslali na celostátní soutěž PAV, kde získal i cenu. To nám dalo víru, že jdeme správným směrem a můžeme pokračovat v natáčení celovečerního filmu Untitled Project.
úspěchu Project jsme s Milanem 10. listopadu 2012 začali natáčet Untitled Project. Ale brzy jsme řešili, jak snímat pohled herců bez omezení pohybu. Po technickém překonání problému s kompozicí záběrů jsme se ze začátku stále potýkali s tím, že jednotliví herci se s technikou dlouho zžívali, což mělo za následek spoustu nepovedených pokusů, kdy dobře zahrané repliky nebyly dobře komponovány. Ono jsem si dělal takový menší průzkum baráku, tyjo. Scéna, která se natáčela vůbec jako první, byla s herci v obyváku. Velká část této scény byla vynucená improvizace. Text ve scénáři zkrátka nefungoval. Jakmile ale začali herci improvizovat, dostavila se ve scéně potřebná uvolněná atmosféra, což bylo pro nás velice důležité. Jako, chápeš, má to být film, ježišmarja. Já taky nevím. Dokonce jsme museli v některých scénách nahrazovat herce námi, aby byla scéna uvěřitelná a hlavně dobře nasnímaná. Takže divák může vidět v některých scénách kombinaci záběru dubléra s postsynchronem původního herce. Postupem času se ale naši herci dostávali více do tempa a pohltila je atmosféra natáčení tak, že jsme byli všichni jeden tým a přesně jsme věděli, kam chceme film posouvat. Tady blíká, vidíš jo, periferně? Jo. Takže tam, kam míříš, vždycky míříš semka, tak tam teďka jsou celé Obličej, jo, to... Rozsvítí se a ty se podíváš na Andrea. Andrea už bude tam. Andrea už začíná a ty už budeš kontrolovat a takhle. Tak si dělám na jí prsa. Ne, říkám prsa. Říkám, ať to blíkání jde tady. Jo, dobrý, jak si dělám na krk. Blíká to tady? Vzpomínám si, jak Milan v noci vyšel z kulny a najednou zařval. Rosana a já jsme chvíli nechápali, co se stalo. Ale jak je ten dům tajemný, leknul se i náš režisér vlastního stínu. Takových momentů bylo víc, ale tenhle byl rozhodně nejlepší. Já říkám, že ani jsem trošku vytržený z kontextu. To je debil. Co se stalo? Někdo jako jsem zase stínu. Jak poskočil, ty jo. Já jsem tady Jirka, víš? Ale bude to tak vypadalo. Prý to je debil. Tak já jsem vynadám. Počkej, Rosy, já tak musím rozdechnout a já vůbec nevím, co mám říkat. Tak, vymyslíme. Zaplý jo? Tak Dane, pojď. Tak vymyslte. Dane, pojď. A mám se točit tak a potom tak. Milane. Tady spodní čudlík. Kameru. No. Ještě jednou. Ne, to nejde. Oni mají záchvaty. Natáčení probíhalo v intenzivní, ale inspirativní atmosféře. Menší tým umožnil hlubší spolupráci a přirozenější herecké interakce. To je zbytečný, Milan. Ne, to je kvůli animátorovi. Já se otočím klidně víc. Ale ne, tady jde o to, že ono tam, když zavazí ten na ten, to vím, asi zkoušel. Tak to je taky takový perfekcionista věcech, který mu nevadí, že máme dlouhý vlasy a tak dále. Při stvárnění postavy jsem pracovala s improvizací, aby emoce a reakce působily autenticky a divák měl pocit skutečného prožitku. Co ti vadí? Všechno. Fakt už toho mám tady plný zuby. Jirko, podívej se, co jsem našla. Milan nás tady před něčím varuje, tady se fakt něco děje, já jsem měla pravdu, slyšíš mě? Jirko, sakra, tak se otoč, ne? Během jedné scény se ozvaly kroky z místnosti, která měla být prázdná. Chvíli jsme byli přesvědčeni, že nejsme na place sami. Kde jste? Herectví mě vždy fascinovalo svou schopností přenést diváka do jiného světa. Tento projekt mě zaujal hlavně svou autenticitou. Můžeš mi to laskavě vysvětlit? Proč nekřičíte? Ale už jde nechystaná a rozsvítí. A začne to, jo? A vlastně zóna, řekneš, jak už takhle řekni, co se tady děje. Už Už toho mám dost. Řekni mi, co se děje. Ale zas... Proč?
Neptej se mě na nic a pojď, prosím tě. Jenom a pak Takže já řeknu znova to, řeknu, můžeš mě říct, co se tady děje. Jo. A pak Mlunčo na to naváže a ty mě odtáhne. Spolupráce s režisérem byla inspirativní, protože měl jasnou vizi a zároveň mi dal prostor pro kreativitu, což ovlivnilo můj výkon. Já jsem hnedka jak tu skončila, Na svou postavu jsem se připravovala pečlivým studiem její psychologie a největší výzvou bylo zachytit její vnitřní proměnu co nejautentičtěji. Nezapomenutelným momentem bylo natáčení jedné emočně náročné scény, kdy atmosféra na place byla tak silná, že jsem na chvíli úplně zapomněla, že hraji. Cože? Se tě bojím. Žánr filmu mi je blízký, protože umožňuje hluboké ponoření do příběhu a s konečným výsledkem jsem velmi spokojená, protože zachycuje přesně to, co jsme chtěli sdělit. Ježiši, tady přece hodinu, ještě máme točit jednu scénu. Ty už začí jak půjdeš sem. Pěkně od 10. Třeba do 7, do 8. Jaký znamení? Jako kdy začít? Jo, protože to bude stačit týkat duplání. No, tak říkám akce, začněte. Jo, čekáme se. Nevím. Stačí, ne? Už toho mám dost, můžeš mě říct, co se tady děje? K roli v tomto filmu jsem se dostala podobně jako moje postava. Když jsem se dozvěděla, že Milda točí film, tak jsem se na to natáčení prostě vnutila. Já jsem přišla na to natáčení, on mě pozval. Milan, ten, co točí tu kameru. No tak jsem přijela tady. Atmosféra na natáčení byla přátelská, příjemná a kazil to akorát ten strašidelný dům, který byl doopravdy strašidelný. Tak my jedeme! Tak se bude natáčet ta scéna s tou holkou. Jo, to je ten hnusné smradla ve sklep. A když ono je to tak dobrý. A co tam je za těma dveřma? Já nevím, tam nechoď, to lidi naše tam nepoleze. No, tak mi ukáže, co máte, tak když budeme sedět, ne? No ale je to otevřeno, to je dobrý. Ale tak dobře strašně. Na tu roli jsem se moc nepřipravovala, ale pamatuju si, když jsem hrála takovou tu obludu s tím šíleným obličejem, tak to jsem se samozřejmě nalíčila a potom jsem jela několik desítek kilometrů domů a bála jsem se, jestli mě někdo nezastaví, abych ho nevyděsila. Asi stop. Dobrý. Jo, ale... Dobrý? No, Ale jako Ale- jsi dobrá. spadla teda pěkně. Stop! Já jsem zakopla do toho hajsla. Jsem zakopla o tu beď. Jo, dívaj se, snaží se. Jo, ale já jsem Takhle. Jo, a dívej se takhle se podívej, takhle. Jak to překračuješ, tak se furt dívej. Takhle, no. Protože ty nesmíš tu hlavu dát takhle, protože pak by nebyl ten diváku neviděl. No dobrý. Jo. Já myslím, že by to mohlo být dobrý. Já jsem si, že se blbě otočila, že to nebylo tak vždycky strašidelné. Ne? Mrknem na to, ne? Tak na to a uvidíme. Tak to stopníte, ne? Stopníte to. Do dneška nezapomenu na svůj záběr, když jsem začínala na půdě a probíhala jsem celý ten barák skrz místnosti, schody až vlastně do sklepa a mělo to být na jeden záběr a zvládli jsme to na poprvé. Díka? Tomáši. Ale dobrý. Ale ještě jednou, uděláme to. Tomáš, máš zařvat. My? Dobrý, dělá se. Dobrý, to se podívat, jak to vypadá. No, čak se joukni, než Tomáše propustíte. Začneš křičet a pak křikneš tak, že řekneš pauza a počkáš na to, až já jednou přestaň křičet, aby to nebylo kontrastu v tom jedkotu. Jo? Přestaň křičet! Doprava! Jak tam žilí? Tak tady máš klíč na. Hele, pojď sem.
Víš co, když se díváš do toho zrcadla, dívej se do objektivu. Objektiv je zrcadlo. Jo, to je vlastně pravda, to je právě, to mě nedošlo. Něco takovým směru. Jo, dobře. Ale já nemůžu říkat, co máš říkat. Já to zkusím. Protože ty jsi ty a já nejsem já. Jsme použili zajímavé kamerové techniky, vlastně kamera na čele a další možnosti. Bylo to napínavý, protože jsem musel chodit i s maskou a jakoby maskování trvalo dlouho, takže pro mě to bylo velice náročné. Ale ty musíš finálně to zakončit, tu scénu. No jak mám zakončit? Počkej. To je přece vymyšlený. No přece jak se to doplazí, tak přece ho zneškodníš. Jo, neškodním vlastně. No. To je akce! Ty hajzle! Vtipný okamžik nastal v momentě, kdy jsem si teďka celých 15 let prostě asi myslel, že jsem v scénu, kde jsem padal do sklepa, točil já, ale po tak dlouhé době se nakonec ukázalo, že to za mě dubloval Dan podle záběru. Znovu mi to dal! Jsi zpraštil, ne? Jo. A co kamera? Celý to jsem to mrdl jsem znovu. To se Ty vole, jsem tam mrdl, vole, jsem spadl, vole, jak svině. V tomhle projektu pro mě znamená hodně, protože jsme vlastně díky tomu navázali dobré přátelství i spoustu zajímavých momentů, které tam vznikly a jsem za to rád a děkuju všem. Už jdu! A mám jít zadní pomalu nebo rychle? Pomalinku. Až spadne. Až spadne. Tady zasvětí nějaký světlo. Nezasil. Nezasil, ty To prdele, proč jsem sem vůbec lezl? Dveře mám zamčený, dobrý. Milane, až tohle uvidíš, vypadněte z tohohle baráku. Děje se tady něco strašně divného. Dobrý. Už je klid. Na svou postavu jsem se připravoval pečlivým studiem scénáře a konzultacemi s režisérem, přičemž největší výzvou bylo vcítit se do jejího složitého charakteru. Je fakt ale blbý, že se na to nemůžeme podívat, že? Když já na něho blbě mířím, což tam bude blbě vidět. Myslím, že jdeš dobře, že to jako odsaď nahoru. Já zjistím, kde je a nechci šmátrat do boku někam a pak bude hledat. To je blízko, už abyste si to natrénovali. Tak zase uděláme znovu střih. To je prťa. Nezapomenutelný moment z natáčení pro mě byl, když jsem při kaskadérském kousku tvrdě spadl na záda a jen o vlásek se vyhnul vážnému zranění. Ten zážitek mi zůstal v paměti jako silný otisk. Dobrý. To včera se sem do nohy. Jsem taky. Au. Stop! Dobrý. Žánr filmu mě zaujal svou hloubkou a atmosférou a s konečným výsledkem jsem velmi spokojený, protože překonal má očekávání. K herectví mě přivedla vášeň pro vypravování příběhů a k roli ve filmu Untitled Project jsem se dostal díky předchozí spolupráci s týmem, se kterým jsem již pracoval na filmech Destiny, FAPu a Project. A takhle dopadnou všichni herci a herečky. Až tak. S alkoholem. Zdraví. Kdybych tu nebyla autem, dala bych si taky. Aspoň víc bude. Tak mi ukáže, co máte, tak teď budeme sedět, ne? Kuchyň? Už znám. A jde se dál. Užil jsem si to na maximum, přestože
Maličká tréma tam pochopitelně byla. Nechtěl jsem zklamat filmový štáb, protože výsledek filmu byl pro mě velice důležitý. Kniha poskytuje mnohem více fantazie nežli film. A v případě, že filmová předloha vznikne jako první v pořadí, tak pro spisovatele je to příležitost, jak čtenáře co nejvíce včlenit do svého vlastního příběhu a umožnit mu vhled do situací, které by mu film nikdy neposkytl. Když jsem se poprvé setkal s filmem Untitled Project, tak mě velice oslovilo to, jak srdečně k té tvorbě každý jeden člen štábu přistupuje. Byl to skutečně ten klasický předobraz přátelské kolektivní spolupráce a ten předobraz se podařilo udržet po celou dobu tvorby toho obsahu. A podařilo se to udržet i v případě knihy, za což jsem neskutečně rád, protože to byl ten hlavní důvod, proč jsme to všichni dělali. Přestože film není ideální a určitě kritici naleznou spoustu chyb i na knize, tak jedno i druhé bylo vytvářeno s láskou tak, jak by to mělo být. A největší výzvou bylo pro mě to, že jsem se do toho vůbec pustil, protože s tvorbou zvuku nebo ruchu nemám žádnou zkušenost, pouze s tvorbou hudby. A to já mám rád. A proto jsem do toho šel. Šel jsem do neznáma. Nad každým zvukem jsem opravdu přemýšlel. Zkoumal jsem detaily scény, tak, aby výsledný ruch scénu co nejlépe vystihl a ještě lépe, aby ji umocnil. To byl především můj záměr. Ne! Uzavři místo, zprovádělej! Do projektu jsem se pustil, protože mě fascinoval koncept natáčení z pohledu postav a vnímal jsem to jako uměleckou výzvu pro tvorbu vizuálních efektů. Největší výzvou bylo ručně odstranit stíny mikrofonu snímek po snímku ve většině scén. Dal jsem si na tom opravdu záležet a nebylo to vůbec snadné. Nejnáročnější animací byla exploze benzínového kanistru, při které plameny procházely sklepem do vedlejší místnosti. Pro tvorbu speciálních efektů jsem využil kombinaci Cinema 4D pro 3D animace a After Effects pro kompozici a finální úpravy. Takovou tu obrovskou. Takhle jsem dělal úžasný fudák od Sony za 100 000 korun. Jak se cítíš, Jirko? Tak jako cítím se zalepeně za tuhle, tak nějak jinak. Máte nějaké další dotazy, pane režisére? Jsem zakopla. No Ne, je to v pořádku, jsme rádi, že tu objekt ano, jsem objekt vášně a vášní a prostě cítím se být tak mrtvolně bledý, jo. No, je to dobrý, ne? Jo, to by dobrý, jo. To nebylo špatný zároveň. Ta moje maska byla trošičku byla taková... Počkej, ale teď nenatáčí. Nic to... Natáčí, tam si hrec. Aha. Dobrý večer, vítejte na natáčení našeho To by mě bavilo. krásného, milého, hororového snímku. Cítím se velice interesantně a je to takové krásné. Tady Milan má z toho velkou radost, že jo, Mildo? Ano, vidíte ten palec? Tady naše hlavní maskérka, která mě dokázala výborně připravit pro tento snímek. Aby se ti to takovou nebadlo. Takže mám úplně jiný ksicht na ksichtu, ale je to strašně super. Jdeme točit hororovou scénu, která se udává ve sklepě. Tady hlavní aktérka nás bude prostě, kterou mám teďka nyní zabít, tak vlastně se na to už velice těší, na svou smrt. Já už jsem umřel, jsem v pozici zabitého, smrtelného, umírajícího vlastně říct už mrtvého herce, který hraje herce, což je ještě zajímavější.
A jako vlastně tady náš kameraman, který je současně režisér a zároveň i autor tohoto snímku, tak z toho má určitě velkou radost. Že jo, Dane? Říčák máš, že jo? Ne. Co až srandu? Víš, jak bych se tady nepotkal. To je taký nápad si nevěděl. Takže kamera je zaplá a akce. Já myslím, že ten včerejšek jsme točili tam na tom jednom místě, tak si myslím, že bychom to měli asi přetočit, to je jen záběr, protože... Děláš taky něco jiného, než jenom vaříš. Hej, budeš se divit, ale někdy dokonce normálně fakt aj pracuju. Jo, ale mi to táhne hlavu k zemi, No, to je když se dobře. předkloním. Já jsem se lekla jak prase, jak jsem pleskla, já jsem se byla koněčku. Já ne, já jsem čekala právě až. Jsem byl nahoře a našel jsem prostě na půdě tuhle kameru. No. ještě jednou. Ale to je nedown, bliká to, nebliká to? Bliká. Důraz? Jo, sorry. Co to je? Co to je? Zastav. Ty jsi to úplně prožíval. Moniko, ty mě vidíš? Vidím tě. Jenom malinko. To bylo dobrý. Já jsem pochopil, že udělal jste efekt. Myslím, že se úplně hlupal. Jenom malinko. To je komický. To bude dobře, a to zasměl ty lidi aspoň. Pohodě. Uklidni se. Ty hajzle. Dobrý. Natáčení probíhalo hladce a skončilo 10. července 2014 po 20 dnech, přičemž poslední den se dotáčely hlasy herců. Točilo se hlavně v zimě díky dlouhým nocím. Pak ale nastal problém, na který jsme vůbec nepomysleli. A tím problémem byla postprodukce, konkrétně animace. To se protáhlo o další 2 roky a stal se z toho bohužel kámen úrazu. A tím se zpomalil náš hnací motor dokončit film. Když po 2 letech animace konečně skončily, přišel další problém. A to ruchy a hudba. Chtěli jsme autorskou hudbu, ale dlouho jsme hledali někoho, kdo nám pomůže. Když jsme ho konečně našli, spolupráce netrvala dlouho. Tak to šlo dál, zkoušeli jsme získat finance přes startovač, ale ani toto nevyšlo. Film na 10 let usnul v šuplíku. Až začátkem roku 2024 se Milan rozhodl, že ho nenechá zapadnout. Díky 3 měsícům tvrdé práce a umělé inteligenci ho dotáhl až do konce. Jsem moc rád, že to nevzdal a film dokončil. Bylo to velice časově náročné, ale říkal jsem si, když už to stálo tolik práce a energie, nemůžu film nechat zapadnout v zapomnění. Jakmile opustil střižnu, začal maraton projekcí po celé České republice.
Dané? Hmm, A že to byla pořádná jízda. jak na horské dráze, ale stálo to za to. A to, Dané, není ještě konec. Teprv vše začíná.